ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Mé jméno je Jára a jsem to společně s Danem, youtuberem na kaši, která Dan je jenom youtuber. No, Ale ještě jsem si právě. napsal přestívku Dany youtuber. No. A jak budeš mít ty Járo přestívka, jsem Dan youtuber. Já ještě nevím. Jo, tam nemohu to. Ano. Takže teďka si tady děláme armádu. Já si myslím, že to za Gimli zaplatím, aby se tady nemuseli čekat. A trochu se to pokazilo. Takže doufám, že nám to bude ještě fungovat. Dany na chvíli teďka odejde. Asi nevím, co bude dělat, ale co, takže my jdeme útočit. A někam prostě. Doufám, že tady ten už nemá army. Že ne. Yes. Bylo by dobrý, Járo, kdyby se zautočil na tom, co tak, jak začíná. Jo. Já teďka útočím na nějakýho pokročilejšího, ani by se neřekl. Asi trochu minimálně pokročilejší. Já nevím. Z toho jo, já musím dotočit, já mám ještě jeden účet. A na tom účtě, ale tam mám to H7. A kdybyste nevěděli, tak to je tady to. No, mám si rovnou vylepšovat na to H6 půra. Třetí to tady celý rozeberou. Potom ještě tady to Vanhaly, chudáka. A tady Sodíč. A potom ještě tady ten zbytek. Ne, nám vypadl internet, to si děláte srandu. Já už mám zase connect error. Konečně. Co to bylo? Tady si. Ježíš, já jsem si se. To nic. To byl trochu fail. A koukám, že jsme si získali Silver Leech. Vlastně to nejde vyslovit. Jestli chcete vidět můj druhý účet, já ho tady teďka nemám, tak se podívejte. Tady Jaromír. A mám ho zrovna zničený. Takže vidíte, tady to mám H7, jak jsem vám říkal. A tady pár tady těch blbostí. Takže to by bylo asi všechno. K tomuto. Takže já si myslím, že už jsem se s váma mohl rozloučit. Tak čus. Čau. Ještě tady doděláme armii. Pozdravuje vás. Končí video a pozdravuje vás. Tak neudělám, takže už zase internet nefunguje. Takže v tom případě čau a uvidíme se u dalšího videa. Čus. Jo, čau.